Takže zdravím vás u dalšího videa. Jak jsem minule slíbil, to, co vidíte za mnou, je aplikace kodu, ve které se dá snadno naučit základům programování. Není to vyloženě programování takový, jaký se pak používá v běžné práci programátorů, ale pro nějaký začátek si to určitě hodí. Takže pokud chcete si to zkusit taky, běžte normálně do storu, ve které je součástí Windows, a stáhněte si aplikaci kodu. Takže já si dám hrát. Trošku tady potlačíme ty zvuky. A zkusíme si pustit. A zkusíme si udělat tu hru. Dáme si nový svět. Tohle je ta úvodní plocha. Je to, řekněme, v podstatě malá plocha, takže pro nějakou opravdu jednoduchou hru, jakou si třeba dneska budeme zkoušet dělat. Kolečkem myši zoomuju. Když držím pravý tlačítko myši, tak si můžu celou tu mapu otáčet. A teďka by vás asi napadlo, jak se připíná ten režim hry a režim meditace, tak to je tady tahleta šipka, co vypadá jako play, anebo zmáčknete escape. Zmáčknu escape, teď běží hra, hraje tu nějakou hudbu, nějaký zvuky, zmáčknu escape a jsem zpátky v režimu meditace toho prostředí. Panáček dává objekty a nás teďka zajímá ta štětka. Ta štětka nám tady může rozšiřovat tohleto pozadí. Teďka vidíte, že tam nastavená nějaká textura. Můžete to celý v podstatě přemazat a teď je ta textura úplně jiná než pátá tráva. Kliknu si semka a já si teďka můžu zkusit vybrat něco jiného, takže dám si tady tu trávu, co tam byla původní. Možná to nebyla ta původní tráva, ne, nebyla. Takže kdybych chtěl zpátky si udělat takovou tu pěknou trávu, tak to je asi ono. A teďka vidíte, že jsem si ji semka mohl vložit. Teď si řeknete, že třeba nechcete takhle velkou plochu, tak tady se dá šipkama kurzorovýma zvětšit anebo zmenšit doleva doprava, jak moc velkou plochu chci třeba přidávat anebo ubírat. Pak jsou tady další nástroje, které teda mění tvar. Tenhle ten poslední, ta kouzelná hůlka, to ukážeme si až v jiném příkladu, teďka to nebudeme potřebovat. Textura je celkem asi zřejmá, že se dá vybrat třeba i voda nebo tak. A nás teďka zajímá, že je tady vytvořit kopce a údolí, vyhladit, nebo vytvořit zubatý. Takže si dáme kopce a teďka, když to budete držet, tak vidíte, že vám to tady třeba teďka zvedá tu vaši krajinu. Pokud se vám nelíbí, že to je kostkovaný, tak ano, ta hra je taková jednoduchá. Tady se to sice dá, řekněme, vyhladit, ale nečekejte od toho nějakou dokonalou grafiku. Je to takový zkrátka hravý a nám to teďka bude v tomhle případě stačit. Vytvořit zubatý. Tady vidíte, že se dá udělat něco takového. Asi to, co byste třeba nechtěli. A tady se dá třeba potom přidat voda. Máte si voda. Teď jsem sem třeba dal hodně vody. Když opravdu uzavřete si nějakou plochu, třeba teďka tuhletu, tak jsem si teďka tady mohl udělat takovou vodní plochu. Vrátím se na ručičku a můžu si to zase otáčet. To se můžete podívat a je tady voda. Prosím vás, pokud byste si chtěli vytvořit prvně tu vodu, tak musíte prvně zvednout ten okolní terén, protože to vlastně placka a ta se nedá vyhloubit, protože pod tím už by byla vlastně díra. Takže pokud si chcete udělat nějaký jakoby zírko, no tak si tam zkrátka přidejte hodně vody, hodně kopců a do toho kopce si pak vydloubejte nějakou třeba díru. Já to zkusím udělat rovnou tady, takže mám tady plochu,
A teď si dám tady, že chci udělat kopec. Dám si tady, že chci mít tu plochu velkou. A teďka dám si ruku. Dám si, jak to vypadá. A teďka si dám tady, že chci vyhloubit. Dám si menší ten rozměr. A jak jsem levou zvedal, tak pravou myší tyčka dělám. Jo, levá zvedá. A do toho pravá potom dělá zase údolí, řekněme. Vyplníme si to vodou, kdybychom chtěli. Jo, tady už to teďka jde. Dám si ruku. Můžu se sem kraftu přiblížit. A je tady nějaká voda. Co teď? Můžeme si semka dát nějaký objekty. A začneme tím, že si semka dáme objekt toho panáčka. Tady si dám panáčka, kliknu sem a vyberu si koho. Uděláme začátek, dáme kodu. Kodu to je kodu, když se podíváte, tak on je teďka tady celkem velký, takže já si dám tady pravou myš, změnit výška, velikost a můžeme si změnit jeho velikost. Může být teďka prťavý. Dáme si tady pravou myš a dáme si třeba, že chceme jinou barvu. Takže si dám tady zase šipkama doleva doprava, že bude třeba modrý. Teďka se podívám, tak je kodu modrý. Přepínám se tím, že tady mám teďka ruku, která se může pohybovat v tom terénu. A kdybych chtěl zase ten objekt kodu, tak se musím přepnout na objekty a teď už můžu zase editovat ten objekt. Dám si pravou myš, změnit výšku. Jo, teď bude úplně dole. A teď už budu programovat. Tady vidíte, že to napovídá, že já si můžu přesunout, jasně, anebo programovat pravou myší. A dáme si neprogramovat a můžeme udělat náš první program. Když použiju klávesnici a na klávesnici použiju šipky, tak dělej, že budeš se pohybovat, jdi. To je úplně to nejzákladnější, co můžete v tomto programu teďka udělat. Dám Escape. A teď, když se podíváte, přepnu se režim, že chci hrát hru. Zase hraje ta hudba zvuky, zmizely ikony. Když teďka opravdu hejbu šipkama, doleva doprava, dopředu držím, tak kodu se pohybuje. Dám si Escape a můžu si editovat teďka něco dalšího. Ty objekty nemusí být jenom kodu, můžu si kliknout semka, dám si to jabko a teďka je tady jabko. Jabko si zase můžu zvětšit, zmenšit a můžu udělat nějaký program. Takže jabko by mohla mít program, když se něco stane, tak se něco stane. Když třeba uvidí kodu, tak by třeba mohlo zmizet. Uvidí kodu, může vydat nějaký zvuk. Může třeba i změnit barvu. A nebo nemusí mít žádný program, protože vlastně v našem případě stačí, když ho bude mít kodu. V dalším řádku, tohle to je jedna věc. Když zmášnu šipku, kodu se pohybuje. Další věc bude, když narazíš do jabka, tady se najdu objekt jabko, tak se něco stane. Sněz to. Má to celkem logiku. Narazíš do jabka, sněz to. Stejně tak by jabko mohlo mít v sobě řádek, že když někoho narazíš, tak jabko sní to druhý. Takže by klidně to mělo jabko a kodu by narazil do jabka, no tak by prostě zmizel kodu. Zkusme si teďka udělat. Takže narazím do jabka. Jabko zmizelo. Teď si řeknete, proč neudělal nějaký zvuk. A to by šlo udělat. Jako když narazí kodu do jabka, tak ho sní a ještě to třeba udělá zvuk. A mám teďka o to, že to jabko je tady jedno. A teď se dáme kopírovat a dáme se ho semka třeba vložit. A můžeme přes schránku. Tak.
spustím hru a kodu může utíkat a může ty jabka jíst. Pokud znáte hru Pac-Man, tak tohle je skoro podobný, že tam běží nějaký Pac-Man a žere ty kuličky. Místo kuliček žere jabka. Když se vám kodu nelíbí, tak místo kodu můžete použít jinou postavičku, ale ten počet je tam opravdu omezený. Teď si můžeme říct, že to jako ještě není zábavný, že vlastně, aby to byla, řekněme, skutečná, řekněme, hra, tak by bylo vlastně zapotřebí, aby když ten kodu v podstatě ty, když kodu ty jabka sní všechny, že by třeba skončila hra. Tak jako třeba v Pac-Manovi zebere všechny kuličky, tak to skončí. Tak. Jdeme zpátky na kodu. A prosím vás vždycky, když chcete programovat, tak musíte mít tady ten režim těch objektů přepnutý, protože když byste měli tu ručičku, tak kodu napravo nic nedělá. Takže dáte si objekty, dáte pravou myš na kodu, dáte naprogramovat a zase se vám zpátky objevilo to, co tady vidíte. Uděláme si další řádek, vlastně další podmínku. Když narazíš do jabka, objekt jabko, udělej v tomto případě skóre, přečti a dáme si tam třeba, že to skóre, tady jsou různé barvy jako skóre, to je jako že byste třeba tam měli dvakrát ten panáčka kodu, což jde mimochodem udělat, takže to pak můžou hrát dva hráči. A ten jednému se bude počítat skóre, který si označíme třeba jako modrý, protože třeba modrý kodu bude mít modrý skóre, to není ale podstatný, jestli to je modrý nebo zelený, ale musí to být zkrátka tohleto jedno. A připočte se mu tam v bodech třeba jeden bod. Nebo můžeme dát 10, to je prostě už teďka naše volba. Takže teďka ta hra spočívá v tom, když pustím hru a zeberu jabko, tak má 10 bodů. Když zeberu druhé jabko, tak má 20 bodů. Tak. Až by zebral 10. jabko, těch jabek je tam teďka 10, tak by měl 100 bodů. Hra by v podstatě jakoby skončila, ale hra neskončí, protože ta hra neví, že má skončit. Takže logicky teďka co musíme udělat? Musíme té hře vysvětlit, že když těch počet bodů bude 100, těch modrých bodů bude 100, protože jedno jabko je 10 bodů a když jich tam 10, tak jich bude 100, tak hra skončí. Takže ještě jedno. Když skóre když modré skóre se bude rovnat 100. Pokud byste chtěli třeba 200, tak byste tam musel dát 100 plus 100. Jo? Není tam třeba, tady jste viděli, že nebyla volba víc než 100 bodů, takže se to pak musí nasčítat. Tak, já se vrátím. Tak. Hra. Vítězství. Takže ještě se na to podíváme. V tomto řádku kodu se pohybuje. Je to celkem jasný. V tomto druhém řádku, když se dotkne jabka, tak to jabko sní. V našem případě tady jabko zmizí. Můžeme tomu říkat, že ho sní. Ve třetím řádku, když narazí do jabka, tak existuje nějaký skóre, který teďka bude připočítávat 10 bodů. Je tady nedefinovaný jako modrý a mohli bychom brát třeba, když by sbíral nějaký jiný objekt a bylo to třeba skóre červený, tak by to připočítávalo jiný body. Můžete si představit, že by ta hra šla udělat tak, že by tam byly nějaké životy a pak třeba nějaké střely. Že by tam mohl třeba sbírat střely, což to udělat, a on by je sebral a pak je třeba měl a pak by se odčítal, když je vystřelí. A pak je tady čtvrtý řádek, který určuje, když hra skončí. To znamená, že pokud to skóre modré, protože tady je modré, bude rovné 100, tak je vítězství. To vítězství udělá to, že hra skončí. Teď si to můžeme zkusit.
takže pozbíráme 10 tablet. Mimochodem, pokud se vám zdá, že kodu se hýbe moc pomalu, tak tady opravdu není problém se vrátit, dát tady naprogramovat a vysvětlit, že jdi rychleji. A může být ještě rychleji, a ku podivu ještě rychleji. Nic už ne, ale i tak se bude pohybovat teďka rychleji. Jdeme na to. Zase, když je hodně rychleji, tak už může být problém s ovládáním. Kodu nespadne, protože je tam teďka nastavený, že když narazí na kraj, tak nespadne. Ale jde v tom programu nastavit v menu, že ten kraj tam nebude. Tak, tohle je vaše první hra, kterou jste možná v životě udělali. Teďka si řeknete, no jo, ale jako to musí mít tady tu kodu, to prostě nejde jako, ne, nejde. Musíte mít kodu, otevřít to tom, spustit. Na druhou stranu, můžete si tím pochlubit třeba aspoň doma, nebo mladšímu sourozenci to ukažte a třeba se mu to bude líbit. Teďka si třeba řeknete, a co teďka dál, tak já si třeba teďka můžu si tím vloženě vyhrát, že si třeba teďka do vody tady vložím letající ryba, ne, ponorka vzducholoď, tak ponorka třeba. Teď je tady ponorka, dám si tady, že ponorka bude mít velikost maličkou, ponorka bude mít výšku, aby byla ve vodě, a ponorka může mít svůj program, a ona může mít program v tomhle případě bez nějakého popudu bude něco dělat. A v našem případě bude jí a bude třeba bloumat. Pustíme hru a teďka vidíte, že ta ponorka tam opravdu bloumá. Ona teda jako nevypadá, že by chtěla moc plavat, spíš tam tak jako naráží do vzdy, za chvilku možná překoná tady ten tu zábranu a možná se dostaneš ke kodu. Na druhou stranu, ona nemá nastaveno, že když narazí do jabka, že by ho měla zebrat, takže ona neudělá to, že by měla, jo, takže se snaží někam dostat, ale nemá kam. Ale když narazí do jabka, tak to jabko neudělá nic. To jabko by muselo mít v sobě program, že když do někdo narazí, tak má něco udělat. Ale to jabko může mít klidně program, že vybuchne. Takže pokud bychom si třeba udělali program na tohleto jabko, teďka program je jedno tohle jediné jabko. Když narazí do cokoliv, tak akce, teď nevím, kde je výbuch, přiznám. Pokud máte nějaký špatný ten, tak si jdete normálně delete a normálně není problém to zase vymazat. Takže může udělat bojová akce a výbuch, tak. Zkusme to udělat, když cokoliv narazí do tohohle jediného jabka, protože ostatní jabka ten program nemají, tak to vybuchne. A teď zase nevím, který to jabko, tak to zkusme. Tak. A bouchlo to. Kodu je pryč. Teď si řeknete, proč to neskončilo? No, protože ten program neví, že má skončit. To byste tam museli zkrátka udělat další řádek a aby to skončilo. Nicméně, abych natahoval to video, smyslem tohohle videa je to, že jste si mohli v programu kodu GameLab zkusit udělat mapu, zkusit si udělat terén, vložit si tam prvního panáčka kodu, pravou myší si udělat pár řádků programu, aby se vám hýbal na ovládání kláves, dali jste si tam jabka a ještě jste kodu vysvětlili, že když potká jabko, tak ho má sníst. A pak jste přidali řádek, že když se bere jabko, tak je to 10 bodů a když těch bodů bude potom 100, tak skončí. No, a to byla vaše první hra. Příště se podíváme na něco dalšího a rozhodně to taky nebude těžký. Takže děkuji za pozornost a hrajte si.